Tak zdravíme fanoušky a faninky podcastu přímo z kabiny. No, ještě jsme nezačali a už to je veselo. Tak Takže zdravím. Koho tady dneska máme? Máme tady Gabču Šlajsovou, která dle mého názoru je jedna z nejhezčích fotbalistek. Pro mého syna i fakt asi nehezčí je ta Ališa Levman. Hmm. A pak ty. Takže ahoj Gabčo. Ahoj. <laughs> zdravím. Nevím? To nedá. Vicky tady dneska není, protože Vicky je v práci, takže jsme tady dneska spolu, zaplať pámbu, že jsem tady aspoň já, protože bych jinak tady byla sama. Ty jsi sem nechtěla přijít, proč? Já jsem se tě bála. Mě? Mm -hmm. A proč mě? Ne, těch otázek, tak nevím, co máš připravenýho, co budeme rozebírat. Počkej, ale my nemáme nikdy připravený a právě nic? Jo, tak o to hůř. Ale <laughs> když jsem sem šel, jo, tak prostě schoda náhod, okolností. Já jsem si byl od 7 od rána zára, hoky, do osmi. Mm -hmm. pak jsem se šel vysprchovat mm -hmm. a když jsem odcházel, odkud jsem odcházel tak jsem potkal člověka, který mi říká, kam jdeš? a já říkám, no jdu natáčet s Gabčou a ten člověk mi říká, no tak se zeptej, co se stalo v Lyonu, tak zůstane v Lyonu <laughs> <laughs> tak co se tam stalo v tom Lyonu? jo, chápu prý vědět no vím. ale co zůstane v Lyonu? Zůstane v Leonu. Jo? Mm -hmm. No dobře, takže, uh, proč jsi tady? my jsme se bavili o tom, že až bude nějaký úspěch, tak ty si říkáš, že až bude nějaký úspěch, tak prostě přijdeš sem. No takhle, napřed si mě jsem zval potom co jsme dostali devítku od Leonu, tak no. to úplně nebylo <laughs> jako ideální. Dobře, no tak tu jsem tam se, na tom zápase jsem byl, to jsem se právě chtěl zeptat pak, jaký byl rozdíl v těch zápasech, mm -hmm. jo, ale uh, teďka jste uhráli na Leonu podle mě jeden asi z nejlepších historických výsledků, co se týče ženského fotbalu, 2-2. Určitě. No a jaký teda byl rozdíl mezi no. tím zápasem doma venku? Mně přišlo, že v tom prvním zápase, tak jsme prostě s nima chtěli hrát jako otevřenou hru a pro ně pak bylo jako jednodušší se do nás dostávat a byli jsme hrozně jako nezodpovědní i co se týče jako standardních situ situací a, a v tom vápně jsme nebyli tak důrazný jako teď. Teď jsme prostě věděli, kde je jejich síla, tak jsme si to chtěli pohlídat. Hráli jsme spíš defenzivně hráli jsme na pět vzadu. Mm -hmm. A naštěstí nám to takhle vyšlo, jak nám to vyšlo. Remizovali jsme s Leonem, určitě, jako jsme z toho měli radost, ale furt je to takový pro mě jako mikroúspěch. Jak ano, slavili jsme. No, no furt jsme nepostoupili. Se dostanem. Te... Furt jsme nepostoupili. Chápu, chápu, ale zase aspoň máte pět bodů. Mm -hmm což zase je pokrok oproti těm letem minulým, ne? Jo, tak to jako určitě je vidět, jako, že máme ten kádr, ten tým úplně jiný. I takticky jsme teď úplně někde jinde, ale furt si myslím, že to byla jako hratelná skupina a i když jsme předváděli dobrý výkony, tak mě hrozně mrzí, že jsme to nedotáhli do toho postupu dál. No. Mně třeba přišlo, když jsem nad tím přemýšlel, nad těma vašima zápasama, mm -hmm. že vám teďka jako prospělo to, že jste nehráli Ligu mistrů, pak dlouho Českou ligu a pak Ligu mistrů. Že jste prostě hráli dva těžké zápasy za sebou. Jo, určitě. Že si myslím, že jako ta Česká liga pro vás je fakt jako v tuhle chvíli vlastně úplně, ta vás brzdí, je to tak? Mm -hmm. A není nějaká možnost prostě, aby ta slávě jakoby holky šly hrát třeba nějakou soutěž, nebo nějakou jinou než tu českou, která fakt jako je Myslím si, že kdyby nějaká možnost byla, tak už by to jako dávno bylo, no. Jako, co si budeme, pravda, že pro nás Česká liga není úplně nějaký vytížení, nebo... No je měřítko. Ano. Ale bohužel dneska, byl... jako je to, já to řeknu tak, jak to je, byl jsem na derby, jako asi poslední čtyři derby, pět derby jsem viděl a prostě i tu Spartu vždycky jste většinou porazili a není tam už ani vlastně ten, ten největší rival ty sparty, že bych fakt vás jako extremně prověřil jako třeba ty týmy v té Evropě. Je to takový rozdíl? Já si myslím, že derby je speci hrozně jako specifický, že tam ani není tak jako ta fotbalová stránka, než prostě takový ten boj, kdy i ty holky mezi sebou, tak mají nějakou rivalitu. Je to prostě derby a ty zápasy ligy mistrů, tak na ty se připravujeme úplně jinak a je to pro nás celkově něco jiného. No a jaký to třeba je? Protože to pravidlo v ze mistrů je to, že ty týmy musí hrát na domácích stadionech, to znamená jako tam, kde hrajou chlapy, přijet na Lyon, teď tam vidět na stadion, asi už na tebe dejch najít ta atmosféra vůbec, si tam představíš, jak tam hrajou ty chlapy, tak samozřejmě je to pro vás úplně něco jiného. Nesvazovalo to nějaký holky? Uh, myslím si, že v začátek zápasu určitě jo, ale postupně času, tak si myslím, že každá hráčka je v ten moment prostě na tom hřišti a soustředí se jako jenom na tu hru, a samozřejmě je to pro nás o, i tohle nějaký úspěch, že si zahrajeme na takovémhle stadionu proti top hráčkám a i ta kulisa byla krásná. Kolikrát bychom tu kulisu, kterou zažijeme Kolik s takovýma týmama... Asi 11 a půl tisíce. Ne, super, no, to je pěkný. Pytář jsem koukal, že jako na domácí ligu jim chodí málo, ale na ligu mistrům tam chodilo v okolo nějakých 6-7, takže se bylo 11, let, to už je... Mm -hmm, myslím si, že jo. Nechci lhát, ale myslím si, že jo. Když jste tam přijeli, co je pro tebe ten moment, kdy si jako řekneš prostě, jako že ta tvoje cesta, kterou si ušla, stála za to? Asi ten moment, když jako fakt přijdeš na ten stadion a podíváš se jako na to a říkáš si, tak jsem ve FIFA, nebo tak jako se mi to zdá, nebo prostě jiný na to koukáš v televizi s obývákou a najednou prostě jsi na tom místě a musím říct, že jako asi nezapomenutelný zážitek, no. Jo? Mm -hmm. Je to z čeho jako dobře a je to teďka, vy máte třeba nějakou pauzu, jak dlouho z toho budete žít? Nebo m budete mít volno, ne? Jo, teďka máme týden volno. Máte týden volno, protože ta sezona vám začíná, že někdy v březnu? Mm -hmm. No, takže jak zlo, teďka, jako vlastně není škoda, že to končí? Mm. Samozřejmě je to škoda, ale... Teď, teď nemyslím ani ta Liga mistrů, Aha. ale celkově ta sezona. Jestli jako, protože z toho člověk žije, je nabitej, Aha. tak jestli jako by vás třeba holky nevím, Když jste jako třeba se loučili teďka na tu dovču fulzovkách týdení, tak jestli se neřekli, že kurva, že to prostě končí. Tak myslím si, že jako na jednu stranu tě to mrzí, ale na druhou stranu jsi rád, že si odpočneš konečně a každý buď jako pojede za rodinou, máme v týmu hrozně cizinek, takže jsou taky rádi, že uvidí rodinu a hmm. o někdo hned na dovolenou. Pro nás je to asi takový jako ještě opožděný dáreček od trenéra, že nám dal ještě týden volna, aby jsme si mohli takhle odpočnout a vypnout, protože ta sezona bude dlouhá a těšíme se všichni na to. Porovnej, aby jsme to dokázali porovnat u mužského fotbalu, aby ty lidi si to dokázali představit, co je vlastně Lyon v mužském fotbale? Aby uh. jako dokázali pochopit, s kým, na jaký půdě jste tak Lion je prostě top tým, který několikrát za sebou vyhrál uh, Ligu mistrů, mm -hmm. takže můžeme to přirovnat týmům prostě té tý top špičce Real v fotbale například. Jak kdyby fakt jako slávě přejela na Real Madrid a no. remizovala tam třeba 2-2, okej? Okay? tak. Okay. Jaký je jakoby vztah, nebo ne vztah, ale respekt vůči těm holkám, který jsou na hřišti? to taky muselo nějakou dobu jakoby trvat, protože samozřejmě tam pobíhají ty nejlepší. Když jsme viděl hrát tady, tak hmm. byla kočka a myš, v 60. Hmm. minutě 6 -0. Ale prostě bylo vidět, že jako, jako chcete, rvete se, ale že prostě bohužel to třeba, že i ty zkušenosti, tady ty odehrané zápasy, tady se nepovedou, tak samozřejmě vám dodají pak nějaké zkušenosti k tomu, abyste to prodali v těch dalších zápasech. Tak to třeba z toho prvního zápasu se se jako vzali a teďka to myslím v tom smyslu, že uh, že jste nekoukali už na ně, že jsou to třeba fakt takový hráčky, ale že se s nimi jako dá normálně jako fůzovka hrát, nebo? Já jsem musím přiznat, že já jsem na to nekoukala ani předtím, já do každého zápasu jdu s tím, že jsou to prostě holky jako my, mm -hmm. ale samozřejmě je tam do, o dost větší respekt, protože vím, že oni jsou prostě jako jinde než my. Ale... No a v, čem? v čem? Tak asi mají i tu ligu jako prostě vyrovnanější, než to máme my, mají víc zkušeností, uh když jsme třeba teď nastupovali, tak já jsem si oproti ním přišla jako úplná holčička. Oni jsou prostě jako udělaný, vysoký. O, když mi ten řekl, že mám mít jejich kapitánku nejvyšší hráčku na standardky, tak, o, ne, ne, tak jsem úplně jako čuměla a říkám, ty, a co tam já budu dělat? A on tak hraje tělem, tak jsem hrála tělem. Mm -hmm. Ale jakmile bychom měli do hlavičkového souboje, souboje, tak už předem vím, že jako, jako nemám šanci. No dobře, takže když to vezmeme od začátku, ten největší rozdíl třeba vidíš i v té silové stránce? určitě. Jo? Technika. Technika. A oni tam mají nějaký cizinky taky, že jo? Jo, určitě. Takže jsem tam zbíhají jako ty nejlepší hráčky, které oni skupou. Dobře. A když jsi na tom hřišti, tak třeba co se týče jako rychlosti nebo dynamiky, to tam jako by cítíš taky rozdíl, nebo tam třeba takový rozdíl není? Takový rozdíl mi přijde, že tam není. Nepřišlo mi nějak jakoby rychlostně o, lepší než my, ale spíš o, ta práce s balonem, no. Že i Jakoby vnímáš to, tu techničnost na to, na to míči, nějaký první dotek, třeba i zakončení a tak dále. A přijde mi, že jsou i víc takový jako odvážnější, že my kolikrát si to třeba radši seknem na jistotu a obehrajeme to. Mm -hmm. A oni fakt jdou jako jedna na jednoho a někdy jim to vyjde, někdy ne, ale se jako do toho odváží. No. Mm -hmm. uh, s jakýma instrukcemi jste šli do tohoto zápasu? Nebo s jakýma i jako ambicema? Protože když dostaneš doma devět? Uh, tak věděli jsme, že... Prostě musíme jít do toho zápasu s tím, že nechceme udělat takovou ostudu, jako jsme udělali uh, tady doma. Uh -huh. uh, věděli jsme, že se nám už povedlo xkrát uhrát s takovýhle top týmama remízu. – Minulý rok v Wolfsburg? – Ano, přesně uh -huh. tak. A i s reprezentací jsme byli vlastně na stadionu v Brightonu v Anglii a taky se nám to povedlo uh -huh. s Amerikou. Uh, prostě víme, že jako když se zamkneme a fakt plníme ty defenzivní činnosti, tak jak máme, jsme zodpovědné, tak se to povede. A to se nám díky bohu povedlo i teď. Aha. A myslím si, že k tomu hodně přispělo i trénerové střídání, kdy vlastně pak ten protiútok, který jsme měli v 90. minutě, tak uh, udělali hráčky, který uh, střídali. A musí se to podle mě všechno jedno s druhým sejít. Jo, trošku je štěstí na naší straně a, a vyšlo to. Dobrý, takže to vyšlo, no a co bylo potom? No potom jsme měli radost. <laughs> no. A šli jsme do kabiny, tam jsme taky měli radost. A šli jsme na hotel a tam jsme taky měli radost. A no, jsem měl je ještě větší radost. Navoslavili jste to? Jo, tak nějakým způsobem jsme to oslavili, ale věděli jsme, že druhý den brzo letíme, takže o, v rámci hoře... Takže hožené... jste nespali? Spali. spali. Kecáš. Letadlo... <laughs> V letadle. Nespali jste, ne? Ne, spali jsme. Fakt? Mm. Tak jak říkám, je to nějaký úspěch, ale není to furt to, že jsme jako někam postoupili. No dobře, já vím, a tak jako úplně, jako víte, že máte ten den volno. Mm. Měli jsme radost. <laughs> to je málo, to je málo. No a šli jste do města, nebo jste byli jenom na hotelu? Ne, jenom na hotelu. No to se byl by slaví, ne? Nebo málo, jako bych řekl. My to umíme i na hotelu. Jo? Já jsem slyšel jednu historku, že jako třeba na repre právě, hmm. že jako taky za to umíte vzít, že když ty holky prostě se jako rozdovádíte, tak je to jako to, tak to stojí za to, jak to jako třeba vypadá. Mm, máme radost. Hmm? <laughs> no tak jak to vypadá podle mě, to vypadá podobně jako u kluku jenom vy jste větší takový hovada podle mě. My jsme ještě vyšší hovada, jo? Hmm. Ty to mi právě nepřijde. Ne? Ne. Já jsem zažil s házenkářkama takhle a hmm. jako jsem se tam právě připadal jak trubka. Tak slavíme to tancem většinou. Tancem? Alkoholem? Taky. A co mají holky rádi? Víno. Co ty piješ? Mm, co to je Čech? No, a, vidíš. <laughs> ne, nejradši mám asi uh, nějaký víno, ale... Dobře, takže když jsme vyhráli s Lyonu, teda remizovali s Lionem, jo, tak čím to oslavíš? Nebo čím prostě, když je třeba titul, vyhráváte jeden, jeden za druhým, tak když ty si prostě uděláš to hezký večer, tak co si dáš? Tak takhle. Napřed potom tom zápase jdeš do kabiny. Tam se že ospívá, slaví. Nějaký, to vy umíte. Vy nějaký, videích jsem viděl několik. Přesně tak. Nějaký mediální věci. Ano. Sprchádeš na hotel, večeře a k té večeři si dáš pivečko, vínečko. Trenér má proslov, kapitánka má proslov. A Tam... už se jede. A, no ale dobře, tak vy jako umíte fakt jako je doplnit, já jsem viděl spousta věcí, věcí videí, kde prostě taky, <laughs> taky, taky, a kde prostě jako vy se to jako holky umíte užít, protože podle mě jako, ať je to, a jak je to tak, jako rozdíl mezi tím ženským slavením a mužským slavením je jakoby jiný a vy prostě, když podle mě jste jako většina ženských pohromadě, jako reše sportovkyně, tak to prostě fakt jako vezmete od podlahy. Jo. jo, myslím, že by se jako, kdyby jsi tam třeba byl, tak by si se nenudil. No právě. Tak, to, je, to, to, říkám, s tím má jsem se taky nenudil. Je to, já nevím, to teda 20 let zpátky, nebo kolik mě, nějakých 18 let zpátky, tak jako už je to jako dávno, ale pamatuju si to, že to právě bylo jiný, mm -hmm. ale ve směs vlastně mě to jako s ním hrozně bavilo, protože byl taky upřímný, přesně fakt tancovali, neřešili, co se jako děje a neřešili ani jako nějaký okolí, že prostě se to tak nějak jako užívali spolu. Realizák s váma funguje v tomhle tom taky, že, že jde s váma? Jo. nebo jo já si Není myslím, nic? že každý z si taky rád dá a funguje s náma. No. Že si to jako užili taky. Jo. OK. když máte, byl třeba rozdíl mezi oslavou toho titulu a třeba tohohle zápasu? Jo, tak určitě. Když jako je oslava titulu, tak pak se do toho mě stane. Mm -hmm. Ale jak má jsi v cizí zemi, tak ti to stačí asi na tom hotelu. No. A je reagovali na nebo nedělali na nějaký na tom hotelu, že by třeba ne, lidi... Vůbec. ne, ne. A jste na pokojích nebo v nějakém salonku? O, v salonku. Takže máte pro nás nějaký salonek, tam se zavřete a zase že hraje hudba, paříte a tak dále. Jako ve většině případech jo, ale teď to bylo taky klidnější, tím, že jsme věděli, že druhý den letíme a... Fakt? Hmm. To já bych nečekal, abych bych jako naopak čekal, že si to jako užijete. Přece hmm. Nebylo to zase takový slavení jako třeba potom tom titulu. Přijdeme, že o, tady v Česku za to umíme vzít, víc. Když jste doma. OK. Uh, vybavíš si třeba nějakou historku stojí z, z těch oslav toho titulu, kdy jako jsi řekla uh, vlastně, co se to děje? Jo, tak určitě. Určitě jich tam bude hodně, ale si změňovat... Musíš jmenovat, ne? <laughs> Nemusíš jmenovat. Uh, přemýšlím, ale musím hrozně dlouho přemýšlet. Jsi mi měl říct, abych si to připravila. A já jsem ti nechtěl nic, to je právě spontánní, buď se na to vzpomeneš a něco ti tam jako vyplivne, anebo ti jako nic z hlavy Nevím tak prostě... kolikrát, kdyby jako podle mě jako někdo viděl, jak v těch klubech tam svém, tak si jako čuká na čelo, ale... My no to a tak... poznávají vás lidi? Ale pos... třeba na začátku, když jsem byla ve Slávi, tak mi to tak nepřišlo, Aha. ale teďko v poslední době mi přijde, že jo, takže už ani jako se mi moc nechce chodit do toho města protože ty lidi jsou pak otravný, jak jsou opilí a nevím, nějak mi to není příjemné, když mě ty lidi poznávají, nebo když nás no. ty lidi poznávají. Tak Kdy. většina lidem to je spíš, nebo sportovcům jako příjemný, než nepříjemný. Je jsou pak taky otravný a taky blbý poznámky mají. Dobře, takže tě jako balej. No... <laughs> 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 Nevím, jestli balej, ale prostě jak jsou asi opilí, tak, Dobrý, tak ty a... hranice mají někde jinde. Dobře. Ještě je potřeba říct, že ty jsi přítelkyně Vencisejka Sejka mm -hmm. party, takže samozřejmě jako je i, že on je Spartian, respektive dneska už je na hostování, ty jsi slávistka. Dobírají se vás i lidi, třeba když spolu někde jdete ven? Ne, když jdeme ven, tak se nikdo nedovolí nic říct, ale nic spíš říct. jako na Instagramu, tak... Jo? Často. No, myslela jsem si, že to bude jenom jako na začátku vztahu, že se to bude jako řešit a pak, že to nějak opomene, ale furt to tam trvá, no. Dobře, a ty lidi třeba, když jdeš ven, tak vědí to? Jo. jo, ale spíš Vaška poznávají než mě, nebo Jasný. třeba jako jsme byli i v Barceloně ale letěli s námi nějaký kluci o, v letadle mm -hmm. a pak šli za vendou a chtěli se s ním fotit, takže jsem říkala, ty to je to je super, jako, že tě poznají no i v Barceloně. No a když tak, ty si říkáš, jo? Že ná... Tak mě to takhle nevadí, když je to jako na veřejnosti a zrovna třeba nejseš na večeři a neotravují tě, když o, Dobře, seš taká... jídla, ale když seš ve městě a oni mají ty zábrany jiný, jsou v opilí, tak prostě to mi vadí. No a co ti třeba vadí teda? No, že mají blbý poznámky třeba. Jaký? Ježíš Maria. Nevím. <laughs> tak já fakt nevím, jestli ti, jako jestli jsou nějaký jako dotěrný, nebo jestli... Jo, jsou dotěrný. Jo. A ty chlapy se jako nebojí prostě, protože jako jsou chlapy, dobře, tak hraje v tom roli alkohol, protože jsou chlapy, kteří se třeba jako bojí přijít, jo, jakože nevoslovou ty holky, pak jsou chlapy, které je to úplně jedno. Nevím, já vždycky třeba, teda teď mi to nevyšlo, protože jsem měla uh, na tričku napsaný, uh, že my jsme šli nějak, asi jsme vyhráli derby, ne, double jsme vyhráli, ne, já vím, kdy to bylo. No. Uh, když jsme vyhráli, když jsme teďko postoupili uh, z repre vlastně. já ja, tak, když jsme postoupili s tou repre, tak uh, jsme šli do města a měli jsme uh, trička. A uh, bylo tam, že bylo česká reprezentace všechno napsaný a že půjdeme s nima do města. No a nějaký týpek, tak se mnou přišel a něco mektal. A já jakože i don't understand, I speak just English. A prostě jsem dělala jako, že nerozumím. A on, co děláš, když dělá tě znám. <laughs> a teď já, tím, vole. A no, on, teď máš ještě i to tričko. No, a já. doufám, že jsi pokračovala. Ne, nepokračovala, jak se říká, do <laughs> To mi nevyšlo. <laughs> ne, ale pak musím říct, že zrovna tenhle byl pak jako v pohodě. No Sympatické, a... dobře, a jak to bude Vanda? Protože tak se holka, no tak co máš dělat? No venda. tak nemůžeš si utrhnout hlavu. Tak... On... A on také je sympatiák, mm. tak asi také když do města ho kolikrát někdo asi jako stažádlivý. Mm -mm. No vidíš. My si věříme. Jste věřící, to je dobře. On, jako jsme se o tom bavili a on říká, že jde třeba radši jako spát, aby to zaspal, že jako samozřejmě myslí na to, nebo jako ví, co kluci jsou schopní třeba ve městě a já samozřejmě jako taky vím, co jsou schopní holky, ale furt doufám, jako, že když třeba za ním přijde nějaká holka, tak to nebude překračovat nějaký meze. Jasný, no ale dobře, ale jestli jako, uh, dobře, když by přišel chlap, ale tak jsi zadaná, hmm? to je jasný, ale kdyby přišel chlap a sympatiák a prostě tě oslovil, a nebo ne o tebe, ale celkově ty holky, tak je to asi jako normální, tak prostě jako vidí nějakou partu holek, který se dobře baví, tak za váma přijdou a ty se sama říkala, že ti to je třeba jako by úplně nepříjemný a jestli v sobě máš i ten pocit, který třeba i vyzařuje z tebe, že jako nechceš, aby ty chlapy za tebou chodili, anebo si spíš jako taková tak která to neřeší a a prostě no tak přijde, jak se s ním pobavím a... já jsem zastánce toho, že když jdeme třeba s holkama jako do města, tak a třeba něco slavíme, tak si to máme slavit prostě spolu a nevodit tam prostě jiný lidi, no. Jo. No. A i jako mě je to nepříjemný skrz to třeba chodit do města, že by si mohli třeba lidi říct, tak zrovna třeba neřeknu, když slavíme titul, tak jako si myslím, že to všichni pochopí. Mm -hmm. Ale kdybych měla být každý uh, týden ve městě, tak ty lidi si budou říkat, tak ona má přítele z nebo jako má přítele a chodí tady jako každý víkend do města, že si myslím, že to taky jako o těch lidech něco vypovídá a já jsem zrovna ten typ, který ten víkend si chce třeba užít s přítelem, než jít hmm. prostě do města to prokalit. Já se chci dostat právě k tomu, co tě jako, co, co děláš, protože Protože mě se třeba strašně líbí, že, se, že je do toho zapojený Evenda a to podle mě málo kdo ví, že fakt spolu vaříte, máte spolu ještě ty snídaně, rozvážíte to ty už, už to nemáte. Co třeba jakoby, tebe ještě živí mimo ten fotbal? Nebo co ti dělá radost takhle? Protože... Co mi dělá radost? O, to moc lidí neví, pracuji ve školce. To jsem chtěl taky vědět. Pracuješ ve školce, máš ráda děti, protože hmm? jsi kolikrát i u nás byla, nebo kolik jednou, nebo na tréninky se byla podívat v Jim Kids, kde trénu, ale jak k tomu si jako došla? Těm dětem? No. Uh, Proto k tomu musíš mít nějaký uh, jakoby přirozený vztah. Někdo ty děti má víc, někdo míň? Uh, já bydlím ve Spálném Poříčí, to je takový malý městečko, takový i docela fotbalový. A je tam hrozně dětiček a vždycky, když tam přijedu, tak ty dětičky prostě mě mají hrozně rádi a občas i k nám jako zazvoní a hrajou se s nimi. <laughs> a jak jsi se dostala teda do školky? Do školky, já mám vystudovanou Pedagogickou fakultu mm. a přemýšlela jsem, jestli půjdu jako do školství, do, jako třeba na střední škole nebo na základku a říkala jsem si, že když vidím jako tu dnešní mládež, že by mě tam asi sežrali, mm. <těk> takže pak mě napadlo jít touhle formou, tak jsem dala přihlášku do soukromé školky a paní ředitelce jsem se moc líbila a jsem ve školce. A jídlo to děláš? Půl roku. No a co stíhat vlastně s a protože vy tréninky máte většinou odpoledne? Jo, jo, já to nemám, o, že bych tam prostě pracovala, tak mám to na dohodu uvažku. a chodím tam teď jako středa, čtvrtek a když potřebujou. Aha. Uh, co tě na dětech třeba nejvíc překvapilo? Nejvíc mě asi překvapilo to, že fakt jako když mají režim, tak nezlobí. Že když je jako fakt zabavíš. Aha tak nezlobí a naučila jsem se tam, jako samozřejmě kromě přebalování plínek a takhle, tak jsem se tam naučila spoustu věcí, jak se správně chovat k dětem a jak zvládat třeba nějaký situace, když když už teda třeba zlobí. A naučilo mě to jako fakt hodně a i na sobě mi pak lidi jako říkali, že poznali, že jsem prostě šťastnější. Když nemám jako jenom ten fotbal, tak mám nějakou činnost i mimo. Mm -hmm. tak poznali, že jsem šťastnější, no. Já třeba, jako u mě, úplně jasně, nejvíc jakoby v komfortu se cítím s dětma mm -hmm. a na střídece. Že mám vlastně jako dvě věci, kdy jako jsem úplně ve flow a úplně vlastně ne nemusím řešit a necítím ani nějaký okolí nebo něco, ale že to jedu sám a jestli to máš jako stejně s těma dětma. Jo, tak oni tě, i ty děti nesoudí, cokoliv uděláš, tak oni se smějou. Mm -hmm. A ta jejich prostě je radost, když prostě rozesmíješ, nebo když něco děláme a vidíš, že tě to baví, nebo že, tě, že je to baví, uh, tak jako je to taky naplňující. Nevím, jestli to máš taky tak. Ne, tak je, hele, mě to jako svým sport, že mám třeba tři, čtyři tréninky denně s nima ve středu a mě to samozřejmě jako vysaje, ale vlastně dodáme to v obrovskou energii, mm. že jakoby cítím, že pro mě to je taková čistička hlavy. Jo, že z toho fotbalu vlastně unikneš úplně z toho prostředí a seš vlastně s těma dětma, který jsou úplně jiný a přesně jak ty říkáš, tak ti nějakým způsobem i ti dávají, i tě učí spousta věcí, které ty ani nevíš. Jo, že jako tak nějak to vnímám, že i rok a půl, my to máme do šesti let, tak mě ty děti jako svým způsobem něco učej a tím, že třeba do nějakých tří let to máme i s rodičema, tak samozřejmě i o těch rodičech se spovídáme, diskutujeme, co doma dáme tohle, ale pak, když to přijde do toho, že už tam nemají to rodiče, a jsem s nimi sám, tak je to pro mě obrovská škola, protože mm -hmm. protože prostě fakt jako cítím na sobě, že mě jako posouvají a že i ty situace, který jako bych yeah. použil doma nebo s klukama, tak je úplně jedno si trénu chlapy, anebo ty děti, ale no řeším fakt stejné věci. Hmm. je Venda svým způsobem trošku i dítě v některých věcech? A nebo ty? Já určitě. Jo? On mi přijde jako v hodně věcech vyspělejší než já, i když je mladší. Mm -hmm. Ale já určitě jsem v hodně věcech jako dítě, ale myslím si, že jako každý to dítě v sobě má. No a pojďme k tomu vaření, to mě zajímá strašně, protože to no. fakt podle mě vadí, jako, teda uh, vadí. vadí, To, nikomu a dítě ne vadí. to nevadí. Naopak, to, to, ale to nikdo podle mě neví. Že umím vařit? Ne, že oba. No? Že prostě jako fakt jako skvělé, jako minule jsme byli v gymu, tak tam přinesl něco si upekla, veď? Mm? To bylo úplně neskutečný. Tak vy jste měli nějaký boxíky, který jste vozili jako snídaně? Jo, ale z toho se šlo, to bych potřebovala jako fakt si otevřít firmu, protože já jsem si to dělala všechno s náma, že jsem si to je rozvážela a takhle, ale to možná někdy v budoucnu. Mm -hmm. A se uh, kterýma firmama ty teďka i spolupracuješ, nějaký má máš myslím Actin? Jo. Koho a, ještě máš? Pumu. A pumu, jasně. Mm. A měla jsi ještě, nebo ty, to, ta babičina, ty potraviny nebo něco? Jo, jak babičina je? Beninka, to je od mý spoluhráčky, jak přeská, dělá mi teď reklamu, klidně si od ní objednejte, mají farmu, mají tam zeleninu, maslo, všechno. Ne, to, je, Výborný. ne, to, to, to mi třeba, mě tady nevadí udělat reklamu komukoliv, když je to dobrý, protože jsem zase ale ty si třeba přivezeš tu nějakou tu a ty mm. teď to z toho začnete vařit. Jo. Tak jakým způsobem jako je to u vás nastavený třeba, kdy ty vaříš, vanda vaří? Ale momentálně si každý vaříme s, sami, protože on je v Nězozemsku, já jsem doma. Takže. Ale předtím to bylo tak, že kdo má čas, většinou on vaří večeře, protože my máme tréninky odpoledne uh -huh. a já obědy nebo snídaně, i když já si myslím, že my se buď střídáme nebo vaříme s... každý jako. No, dohromady? A, dobře, ale vy jste i předtím oba dva uměli takhle vařit, anebo protože to jako vaření to není, že se soupneš a oh. zamícháš to, ale že prostě vy děláte jako za mě už i kulinářský umění, že to není prostě, že uděláte si tousty. Jo, jako fakt si s tím hrajem, no to je pravda, že my jsme, protože my jsme oba dva prostě přežrádlo. <laughs> my, když prostě cokoliv slavíme, tak jdeme prostě do nějaké restaurace a není vy jste to. jste měli výročí, sedm let? Sedm. Nebo kolik? Tři tři. a Kolik si myslíš, že nám je let? Nevím. 35? Jsme spolu od desíti? Já nevím, to Tři <laughs> roky jenom, jo? Mhm, uh -huh. tři roky. Co to, bych fakt řekl, že jsi spolu díl. Tak já jsem v Praze tři roky a půl, čtvrtým rokem to teď bude. Aha, dobrý, no, to je jedno. <clears throat> Takže. Což rádlo? Všechno slavíme tím, že jdeme do restaurace. Uh -huh. a ne, že bychom si objednali jedno jídlo. My potřebujeme degustační menu. Uh -huh. A ještě to degustační menu, když třeba on má zrovna něco jiného uh -huh. z toho menu, nebo já, tak si to vždycky vyměníme v půlce. Takže šérujete. Jsme uh -huh. šérovací. No a tam, a tam třeba i máte nějaký inspirace, co si pak vaříte doma? Jo, určitě. Máme i k Vánocům, tak dostáváme furt kuchařky. Jasně. Uh -huh. A jako fakt si s tím hrajem, no. To... Jídlo je fakt věc, kterou jako na sobě nešedíme, no. Na sobě nešedíte. Mm -hmm. A ty restaurace, které vy si vybíráte, tak třeba je to i podle nějakého doporučení? nebo tak... všechno hledáme na doporučení, buď uh, venda od uh, spoluhráčů, mm -hmm. nebo něco vidím na Instagramu. Všechno je to no jako. A kde čerpáš právě? To by mě zajímalo, protože ono to není úplně jednoduché, jako právě uh, si představit ty tvoje recepty mm -hmm. a pak to udělat. Tak kde čerpáš nejvíc? Já spousta jako třeba na Instagramu vidím, jo, že tam jako spousta lidí tam něco přidává, kuchařů to mě třeba jako by baví, ale já jsem pak jako ne línej, ale mi přijde, že to nemám čas jako si to udělat. Hele, čerpám buď z těch knížek, mm -hmm. anebo prostě na internetu vždycky se mi něco líbí a o, nevím, jestli to taky takhle máte, když o, třeba já s Vendou, tak si většinou píšu tak, že si posíláme ty recepty nebo posíláme si TikToky. <laughs> nebo, no, takže asi tak, no. Takže vy si přes den pošlete třeba tři, 4 recepty. A pak si to uděláme. A pak si to uděláte. No hmm. tak to je super. Hmm. A rozdělíte si, kdy co dělá? Kdo? Jo, že třeba dneska, jo, ty máš trénink, když se říká večer od jo. pěti, přijde domů a Venda ti udělá. Co máš nejradši? Svíčkou. Svíčkovou. Počkej, jako vodně nebo celkově? Celkově? I no. vodně. Počkej, Fréru mi svíčkou. Hele, chtěl jsem předvést na moje první narozeniny. Takže jo, Kytka. Říkám, no dobrý, dneska. A udělal svíčkovou. Tak říkám, ty fola to, no ale byla výborná. Věděl, že máš ráda svíčkovou, hmm? tak Fred udělal svíčkovou. A ještě víš, co mi udělal? Věnečky. Saš prdel. Hmm. To jsi přišla domů, on ti dal kytku svíčkou věnečky, jo. jo? To je mazec. jako, to, to je mazec. To je je to mazec. No a nosil třeba do kabiny on něco? Dělal jako jídlo do kabiny? Ne. A my třeba hrajeme baga v No a musíme třeba úplně bábovku. My máme, když máme třeba svátek nebo narozeniny, tak musíme něco vzít do Jasne, tak to je normální. Ale je pravda, že je, občas tam vezmu i něco jako mimo narozeniny a svátek. Ale teďko nemám pro koho péct, takže teďko moc nepeču. Tak není vaší doma. Dobrý, no tak uh, holky, já, Jim. Musíš něco z přinést. No tak si objednejte a já něco udělám. No ne, no tak je, protože mě to fakt utnalo. Za prvé to bylo dobrý a za druhé tě to baví. Baví, no. no. A když tě to baví, tak musíš, nesmíš tomu jako, jak se tomu říká, musíš tomu pokračovat. Nemůžeš si jako, že Venda je teďka pryč, tak co, ty za ním letíš dneska? Jo, měla jsem letět včera, ale jakož se v Německu stávkuje, protože chtějí přidat 2,50 nebo 2,30 na hodinu euro, tak uh, mi to zrušili. Takže letím až dneska večer. Dobře, ještě mě zajímá... Uh, uh, Není to tajemství, že prostě v tom ženském fotbale mm. jsou i holky, které jsou prostě vazbičky mm. mm. a pak normálně holky normálně s chlapama. Uh, dokážeš porovnat i ten rozdíl, kolik je vás tam tolik a tolik a pak jestli uh, to pro tebe třeba i na začátku té cesty nebylo jakoby těžký? Protože tohle to mi vždycky jsem si říkal, jestli ty holky nejsou v úvozovkách v nevýhodě. přitom vlastně je to... Většina kabiny uh, taky jsou prostě holky na holky a... Na začátku to pro mě bylo těžké pochopit, třeba když mi bylo taky 14-15 let. Uh -huh. Protože jsme jeli na nějaký reprezentační sraz a... Jo, můj první reprezentační sraz. A já jsem tam byla jediná hráčka z Plzně, takže jsem moc nikoho neznala. Uh -huh. Zašla jsem se bavit hodně jako s holkama ze Sparty. A prostě tam neměli rádi jako jednu holku a říkali, že... Že právě jako je na holky a to a já jsem měla být s kým na pokoji. A oni mi přidělali, tak jsem pak plakala a volala jsem to jako momce domů a mamka jako říkala, že to je úplně normálně, ať jsem s tím v klidu. Tak pak jsme, vím, že jsme pak měli nějakou první týmovou večeři, jako že jsme se měli všichni seznámit a to. A oni se tě ty holky na a zeptají, jestli si na holky, že si jim třeba líbíš. Mm -hmm. Ale to mi přišlo, že to bylo dřív, že teďko prostě jak už ví, uh, nebo už se prostě o nás ví, kdo je na holky, kdo je na kluky, tak oni jako nic neskusí na tebe. To by mě ani nenapadlo. Ne? Ne. mě <coughs> ani nenapadlo. Ale... Mě se hodně lidí ptalo, jestli na mě něco zkouší holky a... Hmm. Já, si, já si říkám, že samozřejmě to prostředí musí být i těžký v tom, že ty holky, když spolu pak třeba žijou, mm -hmm. tak se i řeší nějaký trable v tom týmu. Já a si no. nevím, představuji jako u chlapů, ty se tam vůbec nic takového neděje, že jo. Tam maximálně se řeší to, že měl stejnou holku, a tomu se spíš kolikrát zasměj hmm. Tam podle mě. Jako, v útě... jako je to těžší, no, když přijde pak nějaký takovýhle problém. Myslím si, že oni se jako pokouší, třeba když je nějaký právě problém v tom vztahu, tak se jako snaží to vyřešit doma, ale kolikrát jako to nejde. no. Přenášejí to na to hřiště? Mm, jako už jsme tam měli takový nějaký problém, ale přenášejí. No. Fakt jo. Mm. A jak se to řeší tohle? Nebo dá se to bezřešit? To proto jako trenéra musí být extrémně složitý. Je to složitý akord pro trenéra, který jakoby předtím třeba nikdy netrénoval jako ženský tým. Mm -hmm. Celkově si myslím, ty by si šel třeba trénovat ženský tým? No. Já? Mm -hmm. Šel? Šel. No. Mě by to zajímalo. Pro mě by to byla obrovská zkušenost. Jo. Nebo jako... Já bych to jako chtěl zkusit. Já si myslím, že jako pro trenéry tenhle skok je jenom jako jak jsme, přesně to, co jsme říkali, že když jsme s těma dětma, uh -huh. tak se něco nového naučíš, uh -huh. než řešit prostě s těma dětma nějaký situace, uh -huh. tak to samý podle mě jako s holkama. Je to úplně něco jiného. A já podle mě jako holkám rozumím. Jo. Hm. Já jsem vyrůstal s mámou zase, s uh -huh. babičkou, s ženštělým sem. Tak třeba by to bylo dobrý, no. Třeba by se nás dotáhlo ty za mistrně To já nevím, to já neříkám. Hmm. Jo? Ale jako mě by to zajímalo, jestli by ta moje filozofie, kterou hmm. mám, jestli by ty holky ji pochopily. Protože protože mám svým způsobem nějakou svoji tvář, a co se týče jakoby i chování v té kabině, nebo respektive to, a, a nejsem úplně nadřazený, nemám to třeba rád. A teď nevím, jestli ty holky by to třeba nějakým způsobem jako zneužívaly nebo nezneužívali. Myslím si, že. Ne. Že my u nás se, jakoby, nebo takhle to mám já, když by se nějaký trenér choval jakoby k nám hrozně jako nadřazeně, že, mm -hmm. že by i třeba měl nějaký pohled na ten ženský fotbal, že by ho třeba odsuzoval a i tak by šel do toho ženského fotbalu, mm -hmm. tak já bych toho trenéra prostě jako nezvládla. A tak to chápu, to je naprosto norm. A to já třeba jako vůbec necítím. Mm -hmm. Ale myslím si, že o, nějaký trenéři v Český Leze tohle třeba mít můžou v ženském jako fotbale. Fakt? Mm -hmm. Že i ty trenéři těch v ostatních týmů jako by to tak cítili? Myslím Něktej? si, že někteří to tak jako můžou mít. Že třeba, nevím, dají nějakou taktiku do nějakého zápasu, teď to ty holky nezvládnou, tak jim prostě jako začnou nadávat, že jako prostě jsou třeba neschopní nebo něco takového. Takový trenér si zažila? Uh, jednou jo. Jednou jo, jednou jsem zažila, ale musím zaklepat, že Jinak většina trenérů jako mi hrozně sedla a byly super a myslím, že jsem měla štěstí na trenéry. Například oproti holkám ze Sparty, který jako s tím teď v poslední době bojovali. Uh -huh. Tak aby, tam se střídají trenéři hodně. Aby někoho prostě ideálního našli, který by jim sedl, uh -huh. tak musím říct, že Slávě jako ten výběr těch trenérů má skvělej. Jo? Uh -huh. uh, je pro tebe i důležitý, že ten třeba ten trenér má třeba nějakou tu DNA s tou sláví. Nebo by ti to bylo jedno? Mně mm, by to bylo asi jedno. Že, že ne, není potřeba, aby to bylo kovolženě jako slávista, protože byste měli pana Kolomazníka, mm -hmm. je pravda, že mu přijel přes Dukly, mm -hmm. tak jo. žádný slávista to nebyl, ale hrál tam, slávě myslím, a pan Piták, Karel Piták taky. Takže pro tebe by to bylo jedno, kdyby přišel jo. jakýkoliv trenér, nemusel by být ze sláví, ale prosím, aby pro vás udělal to, co to. Jo. Okay. Jo. Uh, když jsme u té jako Sparty a Slávě, tak kde ty vidíš ten největší rozdíl? mezi týma teďka nebo vůbec mezi mm -hmm. filozofiema toho klubu, protože jako za mě obrovský boom jste udělali za pana Tvrdíka, že fakt jako je na něm vidět, že strašně vám chce pomoct jako ženskému mm -hmm. fotbalu, to by si mohla taky vlastně popsat, jak, jaký byl rozdíl mezi tím příchodem pana Tvrdíka a teďka, protože co se týče zázemí, protože já samozřejmě vím všechno, ale lidi to třeba neví. O, tak já, když jsem přišla do Slávie, tak o, to bylo čtyři roky zpátky a pro mě to byl i tak hrozný skok, protože v Plzni vůbec nebyly takové podmínky, jako jsou, nebo jako byly ve Slávě před čtyřma rokama. Ale za ty čtyři roky, co jsem ve Slávě, tak o, se udělal hrozně velký pokrok. Mm -hmm. o, dávají se do Slávy větší finance. O, máme vlastní tréninkový centrum v Měcholupech, předělali se nám kabiny, teď se nám bude předělávat umělka, o, bude se tam dělat regenerace, měli bychom tam i nějakou saunu, možná výřivku, nevím hmm. přesně, co všechno plánujou. O, udělala se nám tam tělocvična a musím říct, že jako o, když jsme zranění, tak se prostě o tebe starají jako myslím si, že to je i na úrovni jako chlapský ligy, co se týče jako starostlivosti, zázemí. Řek, že že to stoprocentně lepší zázemí a to dále než třeba let, druholigový manšaft, jo? Mm -hmm. Když tak já to jako vnímám a cítím i celkově ten realizák, třeba šířka jo. toho realizáku a vůbec celkově, když jsem navnímal tu atmosféru teďka okolo té slávě jako takový, tak jako říkám, pro mě to je, je to něco, co mě třeba jako do budoucna fakt jakoby lákalo, protože tam ty možnosti jsou neomezený. A hlavně by by zajímalo, jako, kolik by se z toho dalo jako vyždímat. Hmm. Jestli byste byli to. No a na té spartě, když jako vy se byli, jako bavíte ty holky, tak kde tam třeba je zakopaný pes? Já si myslím, že teď je největší problém ten trenér, no. Jak se jim tam střídá. Hmm. Většinou se potřebuješ nějaký čas žít s tím trenérem, žít se s tou, mm, S tím prostě v ženským fotbalovým světem, žít se s taktikou od trenéra, hmm. s tím jeho mindsetem, co on chce prostě. A taky si myslím, že první rok byl pro našeho trenéra jako těžký a až teď je vidět ten posun, kdy i v té lize mistrů jsme konečně něco jako předvedli, ale je to prostě rok jako nějaký práce, no. no. a co pro vás jako pro holky? Je to nejdůležitější, abyste od toho trenéra měli? Asi jako podporu. To určitě podporu a komunikaci. Prej nemá jako holky rádi, když jsou kritizovaný především holkama. Jakože když tu hulku chceš kritizovat, tak je lepší mezi čtyřma očima, než když sedíte na videu a tam ji naložíš. Mně to nevadí. To by to nevadí. Protože já většinou. chybě nedělám. <laughs> ne. <laughs> ne, spíš většinou jakoby o těch chybě samovím. No dobře, no. Takže ale... když mi to jakoby by. Dobře, řeknu... teď nemyslím nějakou individuální, jako co se týče co zpracoval, nějakou taktickou. Že třeba se blbě posuneš, tak jestli by ti vadilo, kdyby ten trenér řekl: Kurva Gabčo, ne. do prdele, tady má o 10 metrů blíž. Ne. To by tě nevadilo. Ne. A jsou holky, kterým by to vadilo? Asi jo, tak jako každý jsme jiný, někdo může být víc No. Ale... A jestli těch holek třeba není většina? Hmm. Nevím, já to všechno beru na sebe, no, takže z mýho pohledu. Jako, tak znáš ty spoluhráčky, jestli třeba uh, jo, tak jako tréněři, někdo který, Se, někdo ty... se urazí, že jo. No právě, no. a jak se tohle řeší? Nic, tak a přijde domů, vyspí se a druhý den už uražená není. Jo? Dokážu se z toho holky vyspat? Myslím si, že jo. Fakt? A tak to ti taky jako nemůžu všechny házet do jednoho pytle. nikdo no jasně, u že ne, dobře. Vidíš, že ne, ale u někoho, ale že jo. Pro, t, právě to, jako, že ty trenéři to jako úplně nemá jednoduchý, protože přesně dobře. Tak v mužském fotbale třeba tohle málo kdy se stane, jo, nebo pak za ním přijde že ty vole do prdele, co se tady vole, seš na tak buď na no, hotovo. Ale jako jestli s tou holku třeba musíš jakoby jinak a nechat jí třeba v tom jako přesně vyspat, ona druhý den přijde, a nebo jestli i třeba holky mezi sebou přijde za sebou, ale tak se neber, on to prostě myslel takhle, takhle, jestli je tam i nějaká podpora jo, jako vevnitř v tom týmu. Já si myslím, že ten trenér musí vycítit o, to, že každý hráč se musí jako chovat individuálně, protože každá jsme jiná a hmm. někdo je prostě citlivější na tohle, na někoho prostě nemůžeš v zápase zařovat, protože někomu to pomůže a někoho to ještě víc srazí, takže ten trenér si myslím, že i o, na začátku jakoby, musí jako musí nevnímat jak se ke komu může chovat. Mm -hmm. Protože někdo si to může vzít víc, někdo míň, někdo je flegmatik, někdo naopak prostě jako se z toho složí. Mm. Jako myslím si, že to je jakoby těžší po téhle stránce v ženském fotbale z té strany toho trenéra ale jako navnímat, jaká hráčka vlastně, jaký, jaký vlastně jsme, no. Mm -hmm. Poslední téma repre? Mm -hmm. uh, kam míří jako fotbal celkově a česká repre. Protože teď zase už jste postoupili do finálové skupiny, nebo respektive do té nejlepší skupiny těch let. To bude asi pro vás jako hodně složitý hrát, ne? Mm -hmm. Tam ten rozdíl je vysoký, mm -hmm. okay. Myslím si, že. To je ta Liga národů, jo. Jo, jo. Myslím si, že to bude určitě těžký, protože teď jsme měli poměrně hratelnou skupinu, mm -hmm. kterou jsme se jako taky zkomplikovali sami zbytečně a. Jako, myslím si, že například, když se vrátím ke Slávii, tak jsme udělali o dost větší pokrok, než v reprezentaci. Mm -hmm. Za poslední třeba dva roky. No a jaký to tam je, když tam přijedou ty holky z tý Sparty, Slávie, teď jak to tam jako? Mm, já si myslím, že v pohodě, že zrovna jsou tam jako teďko holky, kdy ten tým je fakt super, já se tam vždycky těším. A... a repre? Jo. A bylo to tak vždycky? Mm, myslím si, že nebylo, no ale já jsem hrozně jako nekonfliktní člověk, hrozně bezproblémový, takže já nemám nikdy jako s někým problém, Mám ale tři... nějaký chlap nezačne balit příjemně v centru. <laughs> tak začnu mluvit anglicky. A to, a to tě ale nevíde. <laughs> Jednou mi to nevyšlo. No. No, to ale... často? Tuhle taktiku? Mhm. <laughs> Fakt? Ale pak je právě na prdeště někdo pozná. No, dobře. No, tak jedem repre. Uh, já nevím, je, jestli to bylo často nebo nečasto, že prostě jo. jako teď si říká, že, že, že dřív to třeba nebylo úplně takový, že teď si říká, že tam teď jsou prostě dobrý holky. prostě cítím uh, z toho týmu úplně jinou energii, než byla dřív. Cítím prostě, že kdokoliv hraje, mhm. tak si to prostě přejeme, uh, je tam prostě vzájemná podpora a... Um, i teď ten realizák jako mi přijde jako, jako kliny. Myslím si, že v každém týmu jako je důležité ten realizační tým, nejenom ten tým jako těch no, hráčů. Ten hlavní trenér, ale i jako ty lidi okolo. Protože my hráčky vždycky jako vycítíme, když je někde nějaký problém. My umíme. Jo. Jakože kdo má problém mezi se sebou, nebo? O... Nebo jaký problém? Když třeba to v realizáku skřípe, tak si myslím, že my jsme jakoby... To je to samé, jako když o, vy kluci třeba se s někým píšete, víš co, za zády, tak my to prostě vycítíme. Tak takhle to vycítíme i v jako tom realizáku. A my potřebujeme mít prostě jako. jako takhle to máme já, že já potřebuji být já v pohodě, aby ten tým byl v pohodě, a realizák byl v pohodě. A když to není v pohodě? Hmm, tak co se děje? Myslím si, že to máš jako takový domaček, že jako by ta základna tak no. je třeba právě jako celý ten tým, a pak máš jako i ten realizák, a když se něco zbortí, tak se zbortí ti ten celý domeček. No dobře, ale jak se to v tom, v tom týmu jako řeší teda? Když jako cítíte, že realizák mezi sebou ale, jako třeba... Osoba... No, myslím si, že konečně jako jsme začali jako mezi sebou hodně komunikovat, jak realizák s náma, tak no, my s ním a mezi sebou, takže se to vždycky jako, nebo teď se to v poslední době jako vykomunikovalo a bylo to v pohodě. Což si myslím, že předtím byl problém, že se tolik jako nekomunikovalo. A ty holky mezi sebou s tím realizákem nebo nebo třeba jenom realizák s holkama? Uh, že prostě většinou, se to třeba, většinou třeba ty hlavní, ano. jako třeba kapitánka tak za náma přijde a řekneme si prostě, co nám vadí, co komu vadí, uh -huh. co by se mohlo zlepšit. A ta většinou je taková spojka mezi třeba trenérem a tou kapitánkou. A to si třeba něco, co jako by si mohla říct, že vám jako vadilo? Jako určitě, ale nechci to tady asi jako no, rozebírat, dobře. že já si myslím, že to jsou jako věci. Ne, kdyby samozřejmě nechci jako řešit osobní věci, ale teď já třeba řeknu, že vám vadilo, že jste třeba, já nevím, před zápasem neměli třeba dostatečnou taktiku. Takže jo. byste třeba chtěli vědět víc. Jo. Jo? No, například. Třeba něco jako jo. Aby si ty lidi dokázali pochopit, co jo. o čem je třeba řeč. Jo, nebo že třeba netrénete na před zápasem na hlavním hřišti, že třeba vás dávali vedle, nebo že takovéhle věci se jako řešejí, nebo? Jo. Jo? Jo, všechno. Aha je třeba, nevím, že jsme chtěli jiný jídlo před zápasem, nebo, ale to jako jsou úplně maličkosti, to zrovna nejsou ty problémy, které jakoby jsme třeba řešili, ale všechno prostě je o komunikaci, no a musím říct, že vždycky nám jako všichni vyhoví, tak jak prostě chceme my a všechno vždycky jako podle našich představ. E, ještě, jak jsi řekla to jídlo, a řešíte holky jako hodně jídlo, co se týče toho fotbalu, nebo spíš jako spíš ne? Takhle, jak jsem přesto jídlo, třeba já zrovna, tak o, já se musím jako hodně hlídat, protože já bych sežrala úplně jako všechno, ale mm, jako celkově holky v týmu si myslím, že už máme jakoby něco nastaveného v hlavě, co bychom mohli, nebo co můžeme, co nemůžeme jíst. Mm -hmm. A myslím si jako, že v tomhle jsme jako dost rozumní, že třeba před zápasem jako nepůjdeme na smažák s hranolkama no, a to, no, tak no, no, no. nebo přesně tak. <laughs> no a e, nějaký nějaký disciplinární prohřešky, to se úholek e, řeší? Jo, určitě máme pokuty. No. A třeba teď to musím říct, teď mi přišlo zajímavé to, že Venda vyprávěl, že v tom nizozemsku, tak oni nemají jako klasický pokutovník, ale oni třeba, když něco provedou nebo něco, tak, že oni mají nějaký kolo, s kterým se zatočí a... Tam je cifra. Ne, cifra tam není, ale jako možná taky platí nějaké jako částky, ale jsou tam různé tresty. Takže třeba teďko měl jít nějaký kluk, že se vytočil, že musí na trénink jako v barbí oblečku. Třeba ne jako celý, ale do rozcvičky třeba Kece. bago a takhle, že musí v barbí oblečku. A že Takže tam jsou takhle různé nějaký tresty. To no, mi přišlo cool. to musí fotit? To musí fotit, co tam je všechno. To je zajímavý, to je dobrý. Je Protože No, tady vlastně teďka Terka Voborníková ta říkala, když špatně trefějí, ne, tak že si musí stáhnout kalhoty biatlonistka a doběhnout někam jako jenom tak to taky, hmm? bych řekl, že možná i víc zábavnější, než mm -hmm. když přesně někdo přijde a přijde pozdě, tak zaplatí 200. No a my máme v týmu pokuty, no. Máte pokuty? Mm -hmm, no. A tak zkusme udělat tohle. Jo, mě to přijde fajn, anebo říkal, že že uh, byl hrozně nervózní z toho, jako, jak v tom týmu jako zapadne, jaký to tam bude. A že hned, když tam přišel, tak měli nějaký oběd nebo večeři, něco měli. A pak měli sebrat jako to nádobí a že si ho to stříhali. No a že prohrál. Tak mi jako volal, že to bylo dobrý, že na ten začátek, že prohrál, že si z něj jako dělali srandu. Jo, tak dobrý začátek tady a takhle. No a on pak říkal, ty vole, to je divný, že že jsem prohrál. Oni se na mě určitě domluvili. No tak tam přišel nějaký novej. Zase. A řekli hmm. mu. Jo. Tak jste cely? domluvili. <laughs> Takže ho takhle potopili. Hmm? Hele a jako není, nebo je známý, že jak jste jako spolu, tak jak, hmm. jak budete spolu řešit? Tu dálku? No tak dobře, dálku, tak to vydržíte, to je do léta, ne? Ano to vydržíte, si budete posílat recepty, ale... <laughs> ale jak budete řešit jakoby pak tu budoucnost? Protože ty, ty by se asi chtěla být spíš s ním a budeš muset tu kariéru přizpůsobit jeho kariéře? Určitě no, jako my si čistýho vína, že kdo jako bude brát v budoucnu větší budu, peníze. Ale... Kdo bude brát jako v budoucnu větší peníze, kdo je asi z nás dvou jako schopnější tu rodinu uživit, plus, že on, on nebude rodit, já budu rodit, takže i skrz tohle na no to koukáme. Já se budu muset přizpůsobovat jemu, no. No a chceš? Mm. Jako chci, ale... Ne teď. Nevím, co to se mnou udělá, když to přijde. Fakt? Máš to trošku strach? Mhm. Mm jako teď jsem taky říkal, že to bude jako v pohodě, že pár měsíců jako budeme bez sebe. A prostě my ovšem mluvíme a říkala, říkala jsem, jo, jako běž, je to pro tvoji kariéru prostě lepší, je to zvládneme ten půl rok, to je Já prostě on mohl být tady asi někde v Čechách, ne? Jo, ale Kdybych nechtěl. Chtěl, nechtěl, no, já jsem to jsem mm -hmm. jako si, mysl, si myslel. Nechtěl, no. a Já jsem taky byla i radši, že jde jako do zahraničí, že se to vyzkouší. A... No, a jakmile to přišlo, vlastně jsem měla trénink mm -hmm. a přišla mi zpráva po tréninku, zavolej mi, až budeš moc. Tak uh, po tréninku jsem mu hned zavolala a říkáme: no, tak je to tady, večer uh, že už, už mám zbalenou tašku a večer letím. Já jsem tak prostě najednou, když si to uvědomí, že už je to tady, mm. tak úplně jako jsem měla slzy v očích a jako říkám mu, jo, že je to a no. on, domluvil jsem se s agentem, jako, že se aspoň ještě rozloučíme. No, tak to úplně jsem začala řvát, že jo, pak jsme se viděli, jsem taky řvala, pak jsme se loučili, pak jsme, pak uvařil večeři, tak jsme jedli, do toho jsem řvala, pak jak vodíš děl autem, tak to jsem taky řvala, no, ale jako teď už dobrý, ale prostě taky to první uvědomění toho, že... To rozloučení prostě. Jo, a hlavně tři roky spolu bydlíte no. a nejenom prostě ty, jako jezdíš domů, usínáš sám, tak je to takový smutný, ale byla jsem na to zvyklá, když já... Ty tam budeš celý týden? Jo, jo? celý týden. Ne, já, já, si myslím, že tohle vám ale jako strašně pomůže a dá. Jo, Určitě. Jako já, já když jsem viděl, tak když jsme se potkali s Vendou a ty jsi byla u Lukáše, tak jsme se tam potkali, já jsem říkal, že jste se hledali, jste se našli. Že jako, mě lidi. Že fakt jako je to strašné. Na co tě zbalil? Na dopis. Kdybych je ty jeho. Na dopis. Na dopis? Hm? Protože... Napsal dopis? No. Kurva, co <laughs> Protože já jsem mu nádra... no. Já měla... svíčkovou <laughs> dopis. Protože... Věnečky. To bylo v době, kdy já prostě nikoho jako nechtěla. Prostě jsem nikoho nechtěla. A on mi psal jako na Instagramu, na Facebooku, prostě klasika všude. A já jsem mu dopisovala. Tak to bylo originálně, že jako ten dopis si přečíst musím, víš co. A jako jak, kde ti ho dál nebo? Uh, skrz jednu moji spolubydlící, která taky dřív hrála za Slavy, tak skrz ní to jo. Takže a on jí dal dobyl. ten dopis a řekl, ať si to přečteš. Jo. Byl dlouhý? nebyl dlouhý, ale byl vtipný. Takový jako, že tím zaujal mm -hmm. a pak jsme se prostě nějak jako vydali a asi po dvou nebo třech měsících, tak jsem zjistila jako, že, že to je asi ono, no. Mm -hmm. uh, on je náš odběratel, takže on všechno poslouchá. Jo. Ty jsi Všude. mi říkala, že se ti on mi bude zdát. Jo. Jsme jeli na hory, sedm hodin v kuse ty vole, tebe poslouchá. to bylo něco. Můj blbej smích. No, no, poslouchá tě často. Právě jsem mu to říkala včera, že půjdu sem a on, tak to si hned pak musím pustit. No tak my mu to zakážem. Pro. Nevím, řekne mu, že to nebe poslouchat. On si pak bude myslet, kdo ví, co jsme tady nedělali. No, to snad ti věří, nejste věřící, si říkala. Jsme. No, tak ty se zvyklá chodit do podcastu. Tak může... já myslím, že hráli karty, ne? No to je mi jasný. Vezmyslí, ne, já vůbec nic právě. Já jsem v tom byl úplně jako... Já mám na tebe ještě otázku. Ty krásno. První hoz má na mě otázku, tak pojď. Chodil by si ty někdy s fotbalistkou? Nebo jako vůbec? Tak já jsem žil s házenkářkama dvouma. Takže asi s fotbalistkou by mi tak... S dvouma, jo, na jednou. Ne. S jednou, no chvilku s dvouma a pak se to překlopilo. Ale to bylo, protože to bylo třeba den, dva ale jakoby to nevadilo by mi to. A jaký vidíš jakoby výhody a nevýhody v tom, když o, máš doma jako třeba taky právě jako sportovkyni nebo profesionální sportovky? Ale tak o, vidím výhody v tom, že jako pochopíš toho druhého, Že prostě jo. jako třeba teď jsme tady zase měli jsme tu terku oborníkovou a ta chodila s fotbalistou, který nebyl profík a on vůbec nechápal to, že jako ona třeba i když má v úzovkách volno, nemá závody, tak jako nemůže chodit večer ven, kalit a tak dále a tak dále. A když máš jakoby toho druhého, který jakoby žije v tom stejném prostředí, tak víš, jaký má mý režim. Jo? ale na druhou stranu vlastně já mám jako paní, která je úplně mimo a našli jsme si nějaký svůj ten a vlastně jsem zjistil, že mi to vyhovuje úplně nejvíc, že hmm. přijdem domů a vlastně neřešíme ani já její práci, ani ona mojí. Maximálně se zeptá, co trénink a řeknu dobrý. A, a, jako jsme, jsme vyřešení, takže... Je možná je super, že ti ta tvoje paní dává to, že konečně nemusíš řešit prostě ten fotbal, nebo cokoliv z toho sportu, že právě jak ona je třeba z jiného prostředí, tak úplně s ním jako vypneš. Jo, jo, ale takhle, jako já si myslím, že ona asi jako u vás i na fotbale není moc na výběr, moc těch hole, který bych jako, který by se mi třeba líbily, za kterými bych jako eventuálně chtěl být, takže jako tohle to je samozřejmě jako by těžký, ale asi odpovím na otázku, navadilo by mi to, protože je to jako fotbalistka a vím její režim, vím její nějakým způsobem život a a to, takže to si myslím, že i z toho důvodu, se jako Vendou k sobě hrozně hodíte, protože když jsem vás viděl, že jste spolu byli cvičit, vaříte si, tak těch spousta věcí, které vy máte společných, tak je, tak je dost. no Takže tam, tam jako mi ví... přijde mi to, že i ta, aby jsme se vrátili k tomu, mm -hmm. jak jste třeba odloučený, že vás to jako strašně spojí, a že vám to naopak strašně pomůže. A pak stejně zjistíš, že ten fotbal je dočasná věc nějaká, tak třeba to a pak půjdeš s ním a bude žít nějaký život, který tě třeba bavit ještě víc. Jako samozřejmě by bylo jako úplně dream scénář, kdyby jsme šli spolu někam, ale... A že by tebe si mohla hrát tam fotbal. Jo, přesně tak, ale... To je jako... By... no. Mm -hmm. Jako, že bych jim tam Zmanem, vytírala kabiny. S, s, spolkla. <laughs> nebo bych jim tam vařila. Ale ne, tak jsi teďka v klidu, tak... Nebo já nevím, tak co, co je jakoby, Co by byla ideální destinace? Já nevím, já chci prostě někam, kde jako budu hrát, no nechci někam mít, že bych se jako očkrtla, ty to je fakt top tým, to teďko se o mě bude psát a takhle. Chci prostě jít někam, kde budu šťastná, kde budu hrát. Dobře, a Venda to má na půl roku? Jo. A pak se vrací do Sparty, protože Sparta tam nedávala klauzuly, že ho nechce pustit. Že je pro ně jako furt perspektivní a že ona hmm, je by několik možností, buď jakoby ten jeho tým postoupí do první ligy, hmm. takže by mohl teoreticky zůstat. Takže hmm. Což nebo... oni jsou myslím druhý, nebo že jsou na postup? Jo. A nebo může jít zpátky do Sparty, nebo může jít do světa. Já, Takže já nemůžu jako nic Dobře, Tak aby jsme to jako ukončili, tak co ty bys si přála? Já bych si přála, aby třeba se mu v tom Nězemsku dařilo, uh -huh. aby postoupili a já bych třeba pak šla za ním. Uh -huh. No a tam můžeš někde hrát fotbal? Jo. Tam tak je nějaký... už nějaký nějaký tým i mě má jakoby v o, lejáčku. Jo? Uh -huh. Fakt? a to je super, ale... uh -huh. Je to super, že protože on měl ještě nějaké nabídky a ty země, kam měl jít, tak se mi jako vůbec nelíbily, protože po fotbalové stránce bych No a šla hrozně to zvolu? Dolů. Jo. Jo. Protože po fotbalové stránce bych šla hrozně jako dolů, takže hmm. to bych radši skončila s fotbalem, protože tam by to jakoby Přesně. skrz můj kariérní posun vůbec jako nemělo cenu. Za což jakoby Nizozemsko, tam je lepší liga než v Česku. No to je dobře, ale tak jako celkově pro váš, pro, pro, i pro život, třeba když se vezmu toho Davida Hanska, když vidím i tu, jak je s tou manželkou, hmm. myslím, že už má manželku, ne? Nebo přítelkyni? Teď, no. Teďka nevím, ale že jak jsou tam spokojení, jak tam fungují, tak si hmm. uh, myslím, že jako je úplně optimální země na to, aby tam vyrostaly i děti a, a, celkově ten život v Oni teď teďka, mám tady na toto proskoumat, pak mu, když tak řeknu, nikam jinam. Jo, to bude dobrý, to bude dobrý. No nic, ale já jsem rád, že jsi přišla, protože vlastně jsme se poprvé v našem podcastu bavili o ženském fotbale, takže tady ten díl určitě vyjde zadarmo, protože chceme udělat osvětu českému fotbalu, hlavně žen abyste nějakým způsobem se to... Děkuji ti za návštěvu. gratuluji ke krásnému úspěchu, protože, protože prostě je to, je to, je to dobrý bude to asi v pondělí, dneska je pátek, druhý o druhý, a to už budeš s Vendou, tak ho od nás pozdravuj. Si vás pustíme v Nězemsku. Puste si nás a puste si nás vlastně i vy. Mějte se krásně, kapčo, děkuji moc. Taky děkuji, mějte se.